Již po 20. se na trať vedoucí strakonickými ulicemi vydali účastníci běhu městem. Sportovní akce, která se koná vždy 21. srpna, opět přilákala desítky běžců všech věkových kategorií. Pro vyznavače zdravého pohybu byl připraven 3300 metrů dlouhý okruh vedoucí kolem hradu přes Lávku, Renerovy sady, Velké i Palackého náměstí a ulicí na Ohradě zpět k hradnímu areálu. Zatímco žáci, dorostenci a příchozí ženy i muži měli před sebou jedno kolo, účastníci hlavního závodu běželi okruhy dva. Nejrychlejší byl nakonec český reprezentant v orientačním běhu Jan Procházka, který závodí za SK Praha. Svým pronásledovatelům utekl ve druhém kole při stoupání k Renerovým sadům a cílovou pásku protěl v čase 21 minut 28 vteřin. My v orientačním běhu vlastně běháme po městech a poslední domů mi to docela jde. Letos jsem byl 8. na mistrovství světa ve sprintu, který se běhá ve městě. Takže na tady tu trať jsem si hodně věřil, protože byla hodně křivolaká, byly tam kopce a hodně zatáček, takže to bylo to, čeho jsem nakonec využil proti těm ostatním klukům, kteří se připravují spíš atleticky. S průběhem závodu byl spokojený i jeho organizátor František Kouba. Na start se totiž postavili více než 200 atletů všech věkových kategorií. Dvojnásob potěšitelné přitom je, že se této akce zúčastnila i řada lidí, kteří běhají pouze rekreačně. Musíme mít jak tu špičku tady, tak musíme mít to křoví. Já tomu křoví děkuju všechno, který tady je, protože bez toho křoví by nebyly závody. Jo, jako bez té špičky nebou závody, tak bez toho křoví taky nebou závody.